čárovky. Věšíme prádlo. Tondo, jak to bylo dál? Zdímáme. Sundáváme prádlo. Palka. A zdímáme. Jenom všichni na Mars. Vymáchám prádlo ve větru. Tak já budu rozsvěcovat žárovky. A já ho máchám. Já ho rozhazuji. Jo, rozhazuje. Ne, to musíš věšet. Ale musím ho pověsit, jo, že je super. Ty vole, já jsem se tam zamotal. Spadne. Jo, drž se. No. Tonda ti udělal extázi.